Zdravím všechny fotbalové faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u dalšího videa, které se opět zaměří na nějaký ten kvíz, ale tentokrát to bude netradiční, protože určitě si všichni pamatujete stránku Kopačák. Možná ale nevíte, že mají menší YouTube kanál, kde občas také vyplodí nějaký ten kvíz. A dnes se právě na jeden z těch podíváme, který se zaměřuje na to, jestli poznáme hráče podle obrázku. Takový kvíz už tady jednou měli a je to sakra dlouho, myslím si, že to budou tak 3, možná 4 roky, schválně se na to můžu podívat. Je to tak, přes 4 lety jsem tenhle ten kvíz si pamatuju také natáčel a dneska se na něj podíváme. A naším úkolem teda je uhodnout fotbalistu nebo někoho na základě 2 obrázků. Budu si to případně zastavovat, když nebudu vědět, možná, že to v pravidlech není, ale já bych toho chtěl odhalit co nejvíc, ale pokusím se jinak těch 5 minut a 34 vteřin jako fakt v kuse. Tak pojďme na to, Kopačák má krásné logo. Se mi líbí velmi. Poznáte hráče podle obrázků. V kvízu je 15 obrázků, každý znázorňuje jednoho hráče. Vaším úkolem je během 15 vteřin jej uhádnout. Levý obrázek napovídá křestní jméno, pravý příjmení. Pokud je jen jeden obrázek u hráče, se používá jednoslovené jméno, například Kaká. Kolik získáte bodů? Budu spokojený, když budu mít 11. To je takový jako pěkný číslo. Uvidíme. Zapneme teda tenhle ten kvíz a mrkneme, jestli budu podle těch obrázků zvládat trefovat ty jména. Dobře, tak to předpokládám, že je Harry Wilson, by dávalo smysl, že jo. Wilson je míč z toho Strosečníka, určitě jste většinově viděli tenhle ten fantastický film s Tomem Hanksem. Je to tak, Harry Wilson. Není to teda úplně nějak extrémně známý fotbalista, si myslím. Počkej, cože? Tak to je David. Michelangelo David. A to je Jonathan. Jonathan David. Ok, tak tohle je vtipný. Tohle je vtipný. Ano, Jonathan pes kreseného seriálu Macha Šebestova a Michelangelo David. Jonathan David, takhle byl pěkný. To jako Korea je asi pravděpodobně, tam hraje roli ta vlajka. A anděl. Angel Korea? Angel Korea? To by mohlo být ono, si myslím. Nic jiného mě teda nenapadá. Je to tak, Angel Korea. Zatím dobrý, zatím se trefuju, tak uvidíme, co dál. Tak to je Erik a vedle něj, to nevím vůbec, co je za týpka vpravo. Vůbec nepoznal toho člověka, byl nějaký herec. Erik. Znám Chupomotinga. Erik Garcia, Andy Garcia, hollywoodský herec, například Kmotr 3, no dobře, vidíte, tak už jsem bez prvního bodu. Bývalý fotbalista Bobby Charlton, tak tohle je moc hezký. Tak tohle je skvělý. Bobby Charlton je teda výborný. To mě moc pobavilo, tohle je fakt skvělý. Press R to reload. A to je jako hem, ne, to nebude hem, to je šunka, to je jako koleno, ní. Tak ty vole, nevím. Jot. Tak počkej. Tak tohle běž do... Tak tohle je skvělý. Nabí zbraň. Na obrázku je typická hláška ze stříleček. Nabí. A Kejta, Kejta, nabí Kejta. Tak tohle je skvělý. To vůbec nevadí, že jsem to neuhodl, ale pobavilo mě to velmi. Bývalý fotbalista. Jo, jako Josef, aha, tam je ta šipka zelená. To je Josef Masopust, aha. Tak to je, ty vole, tak tohle těžký overthink, tohleto. Josef Masopust, nice, tak tohle bylo vtipný. Tak to je asi Pedro, že jo, tak tohle je hodně easy, tohle už je Pedro. Tady není o čem, tohle bylo asi nejsnadnější zatím podle mě ze všeho. Je to tak, že jo. No tak výborně. Tak předpokládám, že je to Aaron Ramsey. Jenom jako upřímně zase já teda, pokud je to herec, nebo možná jsem se jenom fakt jako zasekl a nepoznal jsem toho člověka vlevo. Hollywoodský herec, například Temný rytíř, to je mimo mě absolutně, takže Ramseyho jsme poznali. Bývalý fotbal... Počkej, cože? Cože? What? To ne.
Rom a Rio de Janeiro, tak to si děláš prdel. Tak tohle je hotovo, ty vole. Romario, ty vole, tak to počkej. Tak to je Ben White, dobře. Ty vole, nevím, jestli tyhle ty dva obrázky podávat vedle sebe vzhledem k politické korektnosti teda, ale dobře. Dobře, dobře. Tohle bylo jednoduchý. Ale tak to minule mě teda totálně dostalo. To bude asi Thomas Müller. Si myslím, tohle by dávalo smysl, že by to bylo jako Müller Milch, Thomas Müller, jo, to bude Thomas Müller, si myslím. Ty vole, jako fakt z toho Romaria nemůžu doteď, to je extrém, ty vole. Co? Počkej, cože? Jako Fortné určitě, co? Já jsem na to vůbec, pick Ford, jako je, už to chápu, jo, vyber si auto, vyber si Ford, ok, jo, ale vůbec mi to nedošlo. Nice. Možná jsem měl jít přes to křestní jméno, třeba by mi to pak došlo. Tyba, cože? Co? Aha, tak to jsem vůbec nepoznal, že tohle má být jako Izák. Dobře, tak to jo, Alexander Izák. Alexis McAllister, aha, tak tohle je hodně dobrý. On je Alex nebo Alexis McAllister? Ale je to McAllister určitě, jako. Je Alexis, teď jsem si fakt nebyl jistý. Dobře. A to je všechno? Ty vole, kolik jste získali bodů? Já ani nevím, já se musím normálně podívat, kolik, co jsem měl vlastně správně. Tak jo, Harryho jsme měli dobře, tohle jsme měli taky dobře, tohle taky. Tohle jsem neměl, si myslím, že jo. Erika Garciu ne, Bobbyho Charltona jsem měl, Nabiho Keitu jsem teda fakt nedal, tohle bylo ale fakt dobrý. Masopusta jsme dali, Pedra jsme dali tak. Arona Remsen jsme také zvládli, no Romario, ty vole, to jakože toto je strop, toto kdo vymyslel, tak to je totální strop, ale je to skvělý, jako za tenhle ten nápad, ty vole, toto mě mega pobavilo, ale neuhodl jsem to. Ben White, Thomas Müller, Jordana Pickforda jsme neuhodli a Alexandra Izáka taky ne. Tenhle kvíz si samozřejmě vy všichni můžete taky vyzkoušet, nechám vám na něj odkaz dole v popisku, protože si myslím, že to bylo jako fakt vtipný, ale ode mě je vtipný, že vám to říkám vždycky na konci videa, když jako, když to zkoušíte samo, tak asi jako nemá úplně smysl to teď zapínat. Dávat ten kvíz znova, že jo. Ale klidně to můžete udělat, určitě skočte na odkaz, protože můžete minimálně dát odběr kanálu Kopača, kluci tam dělají i podcasty, takže se určitě jednou za čas vyplatí na ten YouTubeový profil podívat. Teď už to ode mě bude všechno, já doufám, že jste si video užili, dejte samozřejmě paleček nahoru, případně můžete dát odběr tomuto kanálu, pokud ještě neodebíráte můj fotbalový content. Teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u nějakého příštího videa.